Tak co? Dáme si? Čus lidi, vítejte u největší otvíračky všech dob. Dneska ji obohatíme o takovou speciální challenge, kterou jsem vymyslel, kopíroval. Za každou legendu, co mi padne, si dám jednu žíci kočičího žrádla, který mám právě tady. Takže uvidíme, kolik žic toho žrádla nakonec s ním, ale dvě mám určitě zaručený, protože tu mám dvě legendary chestky. Mimo to tu máme ještě super magical chest, gold chestku, to není nic moc, máme tu ale i clan chestu, potom chestku z 12 vinů z legendary challenge a ta a u ní je právě i ta legendary chestka číslo 2. Takže já se na to moc těším a jdem se teda na to vrhnout. Ještě jsem chtěl dodat, že tady vlastně mám ještě tady nějakou trubičku, abych to mohl zajíst a taky pití, abych to mohl případně zapít. Takže uvidíme, jak moc hrozný to bude a já myslím si, že abych to měl rychle za sebou, tak začneme nějakou legendary chestkou. Já jsem moc zvědavý, co mi padne a uvidíme. OK. Legendary chestka se otvírá. Uvidíme, co tam je, já jsem moc zvědavej a vypadá to na banditku. OK, mám banditku na dvojku. To je pěkný, ale víte, co není pěkný? Rozhodně není pěkný tohle. Takže já na to. Kočičí žrádlo. A jdu si ho teda dát. Je to dostal špatně. Fuj. Ble, hnus teda. Na první kousnutí to nebylo zas tak špatný, ale... Ble, potom už to bylo pěkně hnusný. OK, mám za sebou první žíci a jdem se vrhnout na ty další čestky. Tak jo, jdem se otevřít tady s tu čestku z 12 vinů z Legendary Challenge. A já nevím, jestli mám doufat, že padne legenda nebo ne. OK, 51 minionů, 9 Hawkriderů, 12 Tombstoneů, nějaký ty beti, OK, Furnace, Zap, Valkyrie a 229 Ice Spiritů, už jich mám dokonce 6000, ale legenda nepadne, díky bohu, možná. A padnou nějaké epiky, uvidíme, co to bude. 6x Canon Card, to není vůbec špatný, to mi docela ještě málo. A jak můžete vidět, mezi tím, co tohle z toho natáčím, tak se odehrává Crown Championship Challenge. A já jsem ještě vůbec nehrál, protože jsem musel čekat na tuhle otvíračku, takže doufám, že to stihnu zahrát a možná i natočit. Tak jo, co bychom otevřeli teďka? Můžeme asi otevřít tu clan chestku. Tam je taky docela malá šance na legendárku, takže uvidíme, co padne a snad ne legendárka. Ne, já doufám, že padne legendárka, ale asi bohužel nepadne. OK, dvě epiky. Dark Princeové, OK, to není vůbec špatný. A co otevřeme teďka? Otevřeme třeba tu Magical Chest. OK, otevřeme Magical Chest. Tam má docela vysokou šanci na legendu, myslím, že nějakých 16% nebo kolik. Takže tady už hrozí nebezpečí, ale uvidíme. OK, raketa, můžu jít dát na 9. 74 Barbarianů, teď se ukáže pravda. Bohužel, žádná legenda. Ale 5 kanon kartu, OK, dneska nějak padají, to je pěkný. Tak jo, teďka otevřeme ty free chestky a golden chestku. Ať to máme rychle prospamovaný za sebou, OK. Jeden giant, proč ne, další free chestka. Hloupost, furnace, spear goblin, OK. Potom gold chestku. Je 2 ice spiriti, 4 elixir kolektory, 34 kanonů a jeden epic, to není vůbec špatný. Jedna večka. No a zbývají nám tady dvě poslední čestky. Super Magical Chest a Legendary Chestka. Já myslím si, že tu druhou Legendary Chestku si necháme nakonec a pustíme se do té Super Magical, která má snad 60% šanci na legendu. Takže uvidíme, co padne a určitě to bude Super Chestka. 14 Barbarian Hatů, 23 Battle Ramů, OK. 3 X-Bowy. Co to máme dál? 564 bombů, to znamená 2800 goldu pro mě, no tak to není vůbec špatný, to beru.
A zatím to nevypadá moc na legendu, to by teďka muselo padnout hodně moc epiků, uvidíme. Ale ne. Ježišmarja, 22 draků, to by zase tak nevadilo, ale vidíte, co tam bliká. Bliká tam legenda. No tak, nevím si to otevřít, já jsem zvědavej. Schválně to uděláme jako ostatní youtubeři. Nebudu se dívat. Zdraví, co tam je, sice žádnou legendu snad nepoužívám v deku, ale uvidíme. Chtěl bych asi Elektrovizarda. Otočím se. Graveyard, no tak to taky není špatná karta. I když teďka dostala docela velký nerf, takže to je škoda, ale... OK, proč ne? Graveyard se hodí. A vlastně já si musím teďka dát tu žíci. Takže... jdem na to, druhá žíce. Těle z těch lahůdek. Uj, to je hnus, ty vole. A fuj. Fuj, daj byl. Vole. Hnus. Ale dámy a pánové, je tu poslední čestka. A tou je legendary chest. A tu si teďka teda otevřeme. Takže jdem na to. A uvidíme, co padne. OK. Legenda, nedívám se, schválně se zase nepodívám. A už tam něco je. Další graveyard, uvidíme. Nightwitchka, no tak to je úplně super. Taky dostal nerf, ale budu jí moc mít konečně na dvojce. Takže super a já už nechci znova, dáma panové, já už nechci. Musím. Tak slíbil jsem to, no tak jdem na to. Dobrou chuť. Ty vole. Jak to ty kočky můžou žádat, to nechápu. Tak jo, máme poslední čestku za sebou, s poslední legendárkou, i když, očkat, já jsem si vzpomněl, že tu mám vlastně čestku ještě jednu. Z úžasného turnaje, z třetího místa 10 karet, to sice legenda nepadne, ale to je jedno, jdem s toho otevřít. OK, 8 kanonů. A jeden epic, to se vyplatí. Tak jo, to by bylo všechno z dnešní otvíračky. Já doufám, že se vám líbila a schválně někdy zkuste ochutnat to kočičí žrádlo, protože to je fakt humus. Schválně tohle z toho video nenatáhnu na 10 minut, abyste věděli, že to nedělám jenom pro prachy, ale tohle bude všechno pro tohle video. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr a pokud byste měli nějakou otázku, tak se nebojte a zeptejte se dole v komentářích. Každopádně tohle bude všechno a uvidíme se zase někdy příště.